Čau lidi, hrajeme Brawl Stars, teda za Peng. Nice, no. Jako, co na to říct, dokáčel jsem, že teď třeba prostě půl hodiny se střihoval jsem to a prostě mi to nejde vydat. Takže já si fakt myslím, že zase musí být do 5 minut. Ne, kámo, nezabijejte jí. To je sviňárny. Jo. Napište do komentářů, jestli byly lepší boxy nebo star dropy. A ještě napište pod to do komentářů vašeho nejoblíbenějšího brawlera. Můj je asi Spike a pak je Max. A třeba můžu udělat, když to vylevujeme na tier 30. Úplně. Ach jo. Tam aspoň jeden win. Jeden win. Ten Feng jako, já ho nemám, že ho vylepšený, ale mám na tier asi, ne, teda na Pavru 4. To je hrozný duo, kámo. Proč je Feng a Feng? Ty tady třeba nejvíc prohrajem v hře. Nás úplně vyklepou, kámo, babička to dělá vždycky. Okay, challenge accepted. Ty vole? Yes, brácho! Assault and buttery. OK, no. Dal jsem si jeden win. A víte co? Dáme jednu hru. Jo. Poslední hru. On foot punch. Okay, challenge accepted. Dáme výjimka. Díky za sledování tohoto videa. Dejte like, ať je aspoň 5 lajků a natočím to video s Vojtou a Stomem. A těšte se na další videa. Zatím čau. Mám Edgara, takže to bude asi easy. Ach jo. Okay, challenge accepted. All right. Kamo? To nejde, bro.
lepšího. Back on the grind. Nevadí, třetí místo je pěkný. Free refills on foot punch. Možná dáme 3 hry. Jo, to stihneme na 3 hry. Stack run. Okay, challenge accepted. Jedu potom Dynamikeovi. Okay, challenge accepted. O. Já jsem byl do toho stužu. No. Napište do komentářů, jaký je váš nejoblíbenější brawler a pak jaký je váš jaký si myslíte, že je nejlepší. No, nevadí. Jaký je to vás nejlepší. A jestli chcete teda video s Tomem a Vojtou z 8 Blahič a Pro Game, tak ať tady je aspoň 5 lajků a já to udělám. Natočíme super díl. Pište taky do komentářů, co chcete jako za content, abych dělal. A jestli se mám jmenovat Pendy, nebo jak se mě to je už nějak jedno. Prostě se mám to se líbilo. Prostě to je hrozný, ty víš co, jedeš městem a teď na tebe někdo začne řvát čau STPC. To je prostě hrozný, jo. Víš co, tvoje kámoši, chápeš, že to prostě řeknou čau STPC, prostě čau no, nevadí. Tak nic,